Předpověď počasí na příští dny potěší všechny milovníky zimních sportů. Počasí z minulých dnů totiž vydrží až do konce měsíce. I v nadcházejícím týdnu bude většinou panovat celodenní mráz, což znamená, že ani přes den rtuť teploměru nedosáhne nad nulu. Na přelomu ledna a února by se podle meteorologů mělo začít pozvolna oteplovat. Výskyt ptačí chřipky má tvrdý dopad na záchrannou stanici v Pavlově. Většina tamních zvířecích obyvatel je běžně krmena hlavně vyřazenými nestandardními kuřaty z líhní, jejichž prodej byl z obav před šířením nákazy pozastaven. Běžnou stravu nahradili myši, potkani, granule a konzervy. Ty dosud zvířata dostávala jedna přilepšenou, neboť jsou mnohem dražší. Například Vír Velký denně spořádá 5 kuřat a pokud by krmnou dávku tvořily pouze myši, cena se vyšplhá na 20-násobek. Pracovníci stanice hledají náhradní řešení. Ideálně by jim byl dodavatel s přijatelnějšími cenami. Když takového nenajdou, nezbývá jim, než spoléhat na dobrotu svých příznivců. V 9. ročníku celostátní ankety Bezpečná nemocnice zaznamenala úspěch i krajská zařízení. Druhé místo získala nemocnice v Třebíči za projekt týkající se zvyšování bezpečnosti provozu operačních sálů. Pěkného umístění a současně rovněž finančního ocenění se dočkala ještě Jihlavská nemocnice. Jejíž projekt si vysloužil 5. příčku. Pro rok 2016 bylo jako téma stanoveno zvyšování kvality a bezpečí na základě poznatků z praxe. Přihlásilo se celkem 18 nemocnic 20 projekty. Pelhřimov nakročil do derby druhé hokejové ligy s Havlíčkovým Brodem velice rázně, když se už ve třetí minutě ujal vedení. Ovšem bruslaři nejenže během 13 sekund srovnali, navíc do 15. minuty ještě třikrát skórovali. Za domácí korigoval Kopic, ale ve druhé periodě přidali hosté další 2 trefy, čímž odskočili už na rozdíl 4 branek. Dvořákovi svěřenci se ale nevzdali a 4 góly vyrovnali stav zápasu. Celý duel vyvrcholil až v samotných nájezdech, po kterých se radovali hokejisté z Havlíčkova Brodu, když se jediným úspěšným exekutorem stal Miroslav Třetina. Hezký den. Na řadě je poslední ze série politických slovíček, tentokrát se zástupci Nového Města na Moravě. Ve studiu vítám starostu Nového Města na Moravě Michala Šmardu. Hezký večer. A místo starostu Stanislava Marka. Dobrý večer. Samozřejmě najdou se i ti, kteří nejsou úplně příznivci sportu, ale já si myslím, že přínos pro Nové Město jako takový tyhle ty akce určitě jsou. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.